Já prostě nevěřím tomu, že jste takový zoufalec, který není ani schopný přijmout pomoc, když mu ji všichni okolo nabízejí. Dělej se, ne? Držíš tam práce nebo on? To fakt neexistují, ale já vás nerád. Já snad bych, kdybyste mě měla ráda. A kde dneska spíte? Doma zkusím. A kde vy? No u vás ne. Jak vy to jen děláte? Nečím. Můžu vám mít za svědka? Neposlouchejte ho. Tak jdeme? Nic, tak se mi ozvěte, když si tu zprávu poslechnete. Se s patoložkou a tak. Teda skončíte. Nic, naschledně. Nežil? Říkám ti trabantem, vypij to! Čemu se smějete? Jsi stej urazil. Ježmarja, Martinus! Martine! Ty urazil, no. To z toho víc nevytáhnete. Jasně, baby.